Dobrý den, zdravíme vás z kliniky Unika v Praze, v pražských Nových Butovicích, kde jsme si pro vás připravili systém otázek a odpovědí na vaše otázky. Věříme, že budete spokojeni jak s přenosem, tak s odpověďmi. Dobrý den. Představil bych naši paní ředitelku, paní magistru Michalu Šilhavou. Dobrý den. Mé jméno je Čepelák, zdravím vás tady, dobrý den. Děkujeme za zaslané otázky. Začneme hned první z nich, která přišla už během dnešního dopoledne. Vezmu si to proto. Před sebe první otázka. Paní Dana se nás ptá, jaké jsou možnosti nastartovat menstruační cyklus po užívání Depo-Provery, kterou jsem užívala 2 roky, nyní neužívám rok a stále nemám menstruaci, ani po užívání utrogestanu a estrofemu s podporou injekce agolutinu. Děkujeme za zajímavou otázku. Čas od času se setkáváme s tímto problémem, že po dlouhodobém užívání Depo-Provery se nepodaří nastartovat menstruační cyklus, nebo se nám sám nevrátí. Většinou nejčastější příčinou je atrofizace, to znamená nízká sliznice děložní, která nereaguje pak na další stimuly. Čili postup by byl následující. Správná léčba byla nasazena, záleží ale i na dávce estrogenu děložní. To už je ale částečně invazivní vyšetření, nebo vzít takový trošku celostní pohled ve smyslu další hormonální vyšetření, například prolaktin, štítná žláza a celkový hormonální status ženy, včetně její výživy, výšky, hmotnosti, protože příčin nedostavení nebo nedostavení se menze z měsíčku může být celá řada. Čili ve shrnutí ultrazvuk, hormonální vyšetření, případně hysteroskopie a zhodnocení celkového zdravotního stavu ženy. V tomto okamžiku víc na základě těchto informací nedokážu se k tomu více vyjádřit. Věřím, že paní Daně trošku pomůžeme v jejím rozhodování a v její léčbě a v jejich potížích. Druhá otázka je od paní Niny. Protože půl roku jsem potratila. To je samozřejmě nepříjemná informace vždy. Mám velmi nízký počet a i kvalitu vajíčok, a ještě vůbec nějaké. Mám 41 rokov a už mi začínala i vynichávat menstruácia. Rád bych jsem věděla, kolko trvá proces IVF darcovskými vajíčkami od prvé návštěvy až po jejich zavedení. Dovolím se opýtat aj cenu. A či můžem urobit už teraz něco na podporu zdraví a maternice. Tento rok by som rada absolvovala vzpomínanou léčbu. Odpověď pro paní Ninu je taková, že v 41 letech vynechávající menstruace není samozřejmě příznivá informace, čili opět doporučení, ten náš zlatý standard v asistované reprodukci nebo v reprodukční medicíně, ultrazvukové vyšetření, gynekologické vyšetření, vyhodnocení hormonálního stavu ženy. Může tam být příčina nejenom na straně dutiny děložní, na straně sliznice děložní, může tam být i hormonální příčina a příčina i třeba nadváha nebo naopak extrémní podváha u ženy ve věku 41 let. Jak dlouho trvá proces IVF s darovanými vajíčky? V zásadě po zjištění a rozhodnutí se jít cestou darovaných vajíček. Tento proces trvá tak, že nejčastěji od 2. či 3. dne podáváme hormony pro vypěstování sliznice děložní estrogeny a v den oplození vajíček dárkyně spermiemi partnera přidáváme druhý ženský hormon progesteron, abychom sliznici, kterou jsme si vypěstovali estrogeny, přeměnili na sliznici příjmovou. A nejčastěji 3., 4. či 5. den po oplození, přičemž den oplození je den 0, transferujeme jedno, vzácně 2 embrya zpět do dutiny děložní.
V zásadě se to zvládne časově, abych odpověděl na ten časový údaj, během v zásadě jednoho menstruačního cyklu. Kolem 15. dne cyklu ženy, která přijímá darovaná vajíčka, kolem 15. dne plus minus je oplození vajíček dárkyně, spermiemi partnera. A kolem toho 18. 20. dne cyklu transfer jednoho, případně vzácně dvou embryí zpět do dutiny děložní. Čili přesně řečeno, respektujeme přirozený cyklus tak, jak to příroda za nás vymyslela. Dovolím si opýtat aj na cenu. Poprosím paní ředitelku, aby odpověděla na tuto část otázky. Jo, tak pokud je teda paní už je samopláce, jinak pojišťovna hradí vlastně léčbu do 39. roku věku. Pokud je žena na 40 let, tak bohužel už musí si hradit kompletně celou léčbu sami, proto ty náklady potom výrazně vlastně rostou. A jinak ta cena za tu léčbu těch darovaných oocytů se pohybuje okolo 100 000. Tam velmi záleží vlastně na metodách, které využijeme, co je potřeba tak dále, což se rozhoduje na základě vlastně té anamnézy toho páru, který metody potřebujeme zvolit, který metody vynecháme a tak dále. Takže to je tato část, děkuji. Samozřejmě ještě teda doplním, pardon, pane primáři, pokud je ta léčba potom hrazena pojišťovnou, tak velkou část nám vlastně ta pojišťovna zahradí a ty doplatky ohledně té léčby těch darovaných vajíček se potom pohybují kolem 60 tisíc. To jenom i pro ženy, kdyby sledovali, co jsou ještě do 39. věku. Budu pokračovat v otázce od paní Niny, a či můžeme urobit už teraz něco pro podporu zdraví a maternice. Ano, je to obecně zdravý životní styl, vitamíny, stopové prvky a minerály pro ženy, které chtějí otěhotnět, případně jsou krátce těhotné, preparátů, těchto preparátů, doplňků stravy, vitamínů je v lékárně k dostání několik, všechny jsou stejně dobré, protože jsou dělány na základě stejných studií. Čili to je tato část a samozřejmě to zůstává jako takový stálý evergreen nekouřit. Takže to je k tomu závěru otázky. Tento rok bych som rada absolvoval vzpomínanou léčbu. Ano, teď jsme vlastně začátek dubna, já si myslím, že všechno toto je možné, že situace ohledně koronavirové pandemie dříve či později opadne a bude moct se věnovat léčbě se vším všudy. Já bych ještě paní Nině řekla, že vlastně teď na Unice běží spoustu videí přes Facebook, kde vlastně můžete s námi cvičit jogu, určitě se budeme bavit i o jídelníčku a o dalších metodách, které jsou vlastně podpůrné předtím, než ta žena začne léčbu. Chceme se bavit i o mužích, o spermiogramech a podobně. Takže i sledujte, abyste se mohla i na dálku zatím takto připravit, než se rozhodnete. Pokud byste se rozhodla už teď pro léčbu, tak není problém domluvit konzultaci a všechno skonzultovat vlastně s lékařem a naplánovat nějaký perspektivní plán pro vás, včetně vlastně výběru dárkyně a podobně. Děkuji. Třetí otázka od paní Marie. Dobrý den, vážený pane doktore. Je mi 40 letos 41 bez levého vejcovodu. Děti nemám. AMH 0,92. Do toho se objevil malý polyp 4 mm. Miminku si moc přejeme, ale normální cestou se nedaří. Mám ještě nějakou šanci na těhotenství s touto diagnózou a věkem? Děkuji za odpověď, Marie. Ano, šance je, protože máte vlastní vaječníky. To je odpověď na tu otázku v krátkosti, ale trošku rozvedu i tu odpověď. Antimilerický hormon ve věku 40 alias 41 let je už nižší hodnota. Máme rádi přece jenom trošku více nad 1,1 ke 2 a podobně. Ale svým způsobem to odpovídá věku. Hovoříme nám o tom, s určitou mírou pravděpodobnosti, kolik vajíček je uloženo ve vaječnících. Nehovoří nám nic o jejich kvalitě. A vajíčka mají stejný věk, jako má žena, která je má uložena ve svých vaječnících. Čili šance je neváhat s léčbou v
navštívit odborníky, protože nevíme místně, odkud jste, navštívit odborníky v nejbližší době, pokud je to možné, a případně i v čase byť omezených možností kontaktů, aby se naplánoval vyšetřovací postup, hormonální odběry, aktualizovala se hodnota AMH, nevíme, ze kterého je data. Jedinou konstantu máme ten věk, letos 41 let, a informace o polypu. Aby se včas přistoupilo do léčby, jestli léčba vlastní stimulací vzhledem k věku, kde ta šance je menší, nebo léčba darovanými vajíčky a použití spermií partnera, je ke zvážení, a na základě tohoto mála informací se nedá blíže odpovědět, protože nemáme tady žádnou informaci o tom, jak kvalitní je spermiogram partnera, což je samozřejmě ta druhá velmi důležitá věc na úspěch. Jedna věc jsou počet a kvalita vajíček, druhá věc kvalita spermií, jejich pohyblivost, jejich tvar. O tom tady informaci nemáme, čili neváhat v tomto věku a v blízkých dnech navštívit odborné pracoviště, které určitě rádo se o vás postará. Šance je ale mnohem menší, není taková, jaká je u žen ve věku do 35 let. Čím více je žena vzdálena věkem od 35 let, dále tím ta šance klesá poměrně zásadně. Ale šance je. Čtvrtá otázka. Paní Veronika se ptá, kdy bude možné opět zahájit stimulaci po IVF? Rozhoduje si o tom každé centrum asistované reprodukce zvlášť? Nebo je to plošné nařízení? Děkuji. Plošné nařízení žádné není. Vždycky se hodnotí konkrétní stav dané ženy, partnera, její věk, její reakce na předchozí stimulaci, hormonální profil. Léčba se individualizuje. Záleží též na stavu partnera, jaký má spermiogram, jestli má horší spermiogram, a necháme čas zlepšit, protože máme čas, netlačí na nás čas stran věku ženy. Čili není na to plošné nařízení a každé centrum asistované reprodukce, ne, že by si to rozhodovalo zvlášť, víceméně spíše každé centrum, každé odborné pracoviště o tom rozhoduje na základě, nebo se dohodne s partnery na základě přání partnerů, ale druhá věc je na základě bezpečnosti léčby pro konkrétní pacientku, čili ta léčba je individualizovaná. Paní Lucie, pátá otázka. Paní Lucie se ptá, dobrý den, dnes mi po IVF začala menstruace. Test je negativní, tak to nás mrzí. Vysadila jsem všechny léky. Ráda bych začala s přípravou na kryoembryotransfer. Je to možné i v tomto cyklu? Lze to realizovat i při opatřeních proti koronaviru? Moc děkuji za odpověď. Pěkné odpoledne. Děkujeme. Mrzí nás, že se nezdařil tento cyklus IVF, jak píšete, bohužel negativní test. Je to možné v tomto cyklu zahájit přípravu na kryoembryotransfer? Přímo bychom to nedoporučovali, pokud není nějaké zásadní nebezpečí z prodlení. Spíše doporučujeme další nebo ještě další následující cyklus. Čili v tomto cyklu, který vlastně ještě hormony doznívají, sliznice se odlučuje, by nebylo rozumné hned teď zahajovat přípravu na kryoembryotransfer. Lze to realizovat i při opatřeních proti koronaviru? Ano, dá se příprava zahájit, a teď už když bych mluvil o dalším cyklu, dá se zahájit příprava i při opatření proti koronaviru, protože dodržujeme veškerá protiepidemická opatření doporučená z vyšších stupňů a partneři a páry k nám přicházejí zdraví bez jakýchkoliv klinických příznaků. Pokud máme klinické podezření na koronavirus, tak nepracujeme, nevyšetřujeme, postupujeme podle protiepidemických doporučení. Čili pokud jsme všichni zdraví, ani ve vašem okolí není někdo, u koho by bylo podezření na koronavirus, postaráme se o vás velmi rádi, abychom případně naplánovali další postup a nestráceli jsme čas čekáním na ukončení nouzového stavu, karantény a podobných náležitostí. Za bezpečnosti pro vás i pro personál.
Děkuju. Paní Zuzana, dočetla jsem se, že před inseminací by měl být proveden minimálně tzv. Postkoitální test, vyšetření propustnosti děložního hrdla pro spermie. Provádí se vyšetřením hlenu z čípku děložního 12 hodin po pohlavním styku. Pokud je hrdlo pro spermie propustné, pak inseminaci nějak nezvýší pravděpodobnost otěhotnění oproti pohlavnímu styku. Co si o tom myslíte? Je to jeden z vyšetření, jedno z vyšetření, která jsou zařazena v tom algoritmu vyšetřovacích postupů, ale nikdy nesoudíme pouze podle jednoho testu. Záleží na věku ženy, na její ovariální rezervě, záleží na kvalitě spermiogramu, počtu a kvalitě spermií, čili přeceňovat nebo podceňovat postkoitální test by bylo velmi ošidné. Je to jenom jeden ze spektra případných vyšetření reprodukčních neúspěchů páru. Takže to je tato odpověď na tento dotaz. Dále bych se chtěla zeptat, zda má klinika Unika v plánu nějak omezovat provoz, například co se týče pozastavení IVF, respektive nezahájení u žen, co ještě nezačali se stimulací. Děkuji. Klinika Unika respektuje veškerá doporučení sekce asistované reprodukce České gynekologicko-porodnické společnosti, čili utlumili jsme procesy, léčebné i diagnostické procesy na takovou míru, aby to bylo bezpečné vlivem koronavirové infekce za zdmi kliniky a v Praze, aby to bylo bezpečné jak pro páry, které se u nás chtějí léčit, tak samozřejmě zároveň i pro personál. Čili léčebné a diagnostické procesy byly utlumeny, ale běží, že pokud by hrozilo ohrožení páru ve smyslu ženy nebo muže tím, že bychom léčbu jejich odsouvali na dobu, kterou zatím nedokážeme přesně určit a mohlo by dojít k zcela zásadnímu snížení šance na otěhotnění nebo by nám ta šance zcela vymizela, tak posuzujeme případ individuálně, případ od případu, abychom tu léčbu zahájili v patřičný čas. To znamená, i v současné době, ale vždy je to velmi individuální posuzování, kdy zhodnotíme všechna rizika, zároveň i všechny přínosy léčby pro pár, kterému se nedaří. A zatím poslední dotaz, je případně možné v následujících měsících na vaší klinice absolvovat nativní IVF? Jaký na něj máte názor? Ano, je možné v následujících měsících absolvovat nativní IVF, to je tato část. Nemáme tady specifikován čas, protože situace v současné době 2. dubna je taková, jaká je. V následujících měsících to je širší pojem, ale možné to je. Čili já už trošku předjímám do normálního stavu ve společnosti infekčního, takže si myslím, že v blízkých měsících situace už bude normální. Jaký na něj máte názor? Názor na něj mám takový, že sice je to co nejpříjemnější pro pacientku, protože neužívá či si nepíchá žádné hormony, ale ta šance na úspěch je nízká. My jenom pouze kopírujeme cyklus přirozený a odebíráme, punktujeme jeden či dva folikuly podle toho, kolik nám dozraje. Záleží to i od věku ženy, protože s věkem ženy se združuje to, kolik má vajíček a jaké kvality. V nativním cyklu by mělo být jeden folikul, v něm jedno vajíčko. A z velkých studií se ukazuje, že 30 až 50% podle věku ženy může být i defektních. A v zásadě, když si to takhle vezmeme, když to převedu do běžného jazyka, punktujeme jeden folikul, získáme jedno vajíčko, můžou být i dvě, nemusí být i žádné, ale když vezmeme ten učebnicový případ jedno vajíčko, tak z 30 až 50% může být i defektní. To znamená, že se neoplodní. A nemáme tady žádnou informaci o spermiogramu partnera. Čili je to možné, provádíme to, ale šance na úspěch je zcela zásadně nižší než u ostatních cyklů. Na druhou stranu je třeba přiznat, není tam žádná hormonální stimulace, což některé ženy kvitují. Ale nemůžeme dosáhnout nejenom my, ale žádné pracoviště takových úspěchů, jako ve stimulovaném cyklu, kdy získáme více vajíček a i když část z nich může být defektních, tak nám zůstává dostatečná skupina na to pro oplození a následně zdárný vývoj embryí. A tady ještě k prvnímu dotazu bych ještě připojil otázku, zda klinika v současné době tento postkoitální test provádí. Děkuji.
Provádíme je zcela vzácně právě z toho důvodu, že metody vyšetřování neplodných párů jsou mnohem širší, přesnější a sofistikovanější než tato stará dobrá metoda, která už byla nahrazena jinými, čili zcela vzácně. To je odpověď na otázku. Děkuji, Zuzaně. Máme tady ještě, to odpovím paní Lucii. Já paní Lucie se ptá. Dobrý den, ráda bych se zeptala, zda je reálné, že by stát umožnil prodloužit věkovou hranici o dobu, kdy nebylo možné kvůli pandemii podstoupit IVF. Děkuji vám za odpověď. Už jsme to řešili v tomto týdnu s jednou naší pacientkou, která právě tu hranici věkovou má, a teď jí bude 39 let a vlastně chtěla tu žádanku prodloužit, čekáme na odpověď vlastně z pojišťovny. Takže to je otázka teď nová, která vznikla, na co se my pojišťovny ptáme. My ale určitě nedoporučujeme tu léčbu nějakým způsobem vzhledem k věku odkládat hodně dlouho. Jo, spíš se zamyslet nad těmi rizikami, jak to zvládnete a podobně, a spíš začít tu léčbu co nejdřív. Ano, já na to navážu, děkuji paní ředitelce, odpověď paní Luci. Já ten dotaz chápu tak, že se jedná o pojišťovnu, protože pojišťovna hradí cyklus do věku 38 let plus 364 dní staženo na věk ženy. To je ta pojišťovenská část. Obecně techniky asistované reprodukce je možno dle české legislativy provádět do věku 48 let plus 364 dní staženo na věk ženy. Ale ten rozdíl mezi 38 plus x dní a 48 plus x dní, těch 10 let mezi tím je už pouze samoplátecky. Takže to je tato část, čili nevíme, v které jsme té kategorii, jestli do těch 39 let nebo do těch 49 let. Že by se v této krátké době změnil zákon, který by to změnil, posunul tu hranici úhrady pojišťovnou, tak asi chápu spíš já ten dotaz, těžko předpokládat, protože teď se parlament zabývá politici jinými věcmi, čili myslím si, že tato problematika bude odložena. Ale je to můj soukromý názor a tato otázka spíše cílit na poslance, senátory do zákonodárné sféry. My bychom byli rádi, ale nejsem v tomto případě optimistou. Ano, teď děkuji. A paní Jana, dobrý den, pane doktore, chtěla bych Chtěla bych se zeptat, zda je v této době, kdy nás ohrožuje koronavir, rozumné podstupovat zavedení zamraženého embrya. Děkuji. Ohrožuje nás koronavir. Zamražené embryo může být zamraženo teoreticky, obecně řečeno, nekonečně dlouho. Záleží na psychickém rozložení, epidemiologické situaci v okolí pacientky. Není prokázáno dle současných studií, jak z Číny ze současné, nyní už pandemie, tak i z předchozích koronavirových epidemií, což byla SARS epidemie po přelomu tisíciletí a následně MERS epidemie o něco pár let později, že by koronavirus působil teratogeně, to znamená, že by zvyšoval riziko potratů, že by poškozoval vývoj orgánů u dítěte a že by tudíž docházelo k poškození nitroděložního vývoje v lůně matky. Na druhou stranu, doposud to prokázáno nebylo. Není ale nikde řečeno, že za čas, za 2, 5, 10 let, když se budou vyhodnocovat statistická data, že na nějakou závislost se přijde. Čili k současnému stavu poznání 2. dubna 2020 nebylo toto prokázáno. Takže rozhodnutí na tom, jestli transferovat, provést kryoembryotransfer teď nebo za čas, záleží čistě a jenom na dohodě páru, konkrétního páru s lékařem, vyhodnocení všech rizik a případně všech profitů, co nám to může přinést, jaká rizika nám hrozí, a vyhodnotit individuálně u konkrétního páru. Toť můj odpověď na dotaz. Paní Lucie se ptá, dobrý den, je pro vás přijatelný ultrazvuk prsu na místo mamografu před zahájením
estrogenu, progesteronu před léčbou transferem? Děkuji za odpověď, Lucie. V zásadě přijatelné ano, ale záleží na tom, a nechci, aby to znělo alibisticky, jakého věku je žena, jaká je její rodinná anamnéza. Čili mamograf u žen mladých není tak přínosný a výtěžný jako u žen, které už jsou věku zralejšího. Nejlepší kombinace je obou. U žen nad 45 let věku preferujeme vyšetření kombinací obou metod, to znamená mamografie a ultrazvuku, předtím, než nasazujeme estrogen, gestagenní léčbu. Čili velmi moc se to odvíjí od té rodinné anamnézy, to znamená, jsou-li nějaké nádory prsu v rodině, a zároveň od věku pacientky. Pokud se pracoviště dostane do karantény v době již probíhající stimulace, bude pacientka delegována jinam? Ano. Tady to je jednoduchá pochopitelná otázka a velmi jednoduchá odpověď. Ano, určitě bychom se o pacientku postarali. Naštěstí taková situace nenastala a naše sesterské pracoviště v Brně by se rádo vyšlo vstříc a páru vstříc v tom slova smyslu, aby o pacientku, která spíchá si hormony, je stimulována, probíhá celým tímto procesem, prochází její partner, tak aby o ní bylo postaráno. Ještě bych pana primáře doplnila, že pracujeme teď ve dvou týmech. Máme jeden poloviční tým doma, který je připravený nás zastat, pokud bychom se dostali vlastně do styku s covidem. Takže my půjdeme domů do karantény a přijdou další kolegové, kteří jsou doma. Vstanou noví bojovníci. Taky mohla být. Ještě tady další dotaz, pane primáři, ne, moment. Ano, děkuji za zvětšení. Dobrý den, zajímalo by mě, jaké volně dostupné vitamíny byste doporučil pro muže na podporu spermií. Já používám Nocifol Forte a partner by také rád něco užíval. Děkuji za odpověď. Ano, toto je poměrně častý dotaz, jak podpořit mužskou stránku problému. Jednak odvíjí se to od toho, jaký byl spermiogram vyšetření spermiogramu partnera. Obecně platí, že nesoudíme pouze z jednoho spermiogramu, protože to je spermiogram v daném konkrétním okamžiku, čase a místě. Pokud ale dva nebo tři spermiogramy jsou v nějakém časovém rozmezí nejméně 6, lépe 8 týdnů mezi jedním a druhým, stále s neoptimálními hodnotami, je rozumné urologické alias andrologické vyšetření. Protože výsledek neoptimální spermiogram, ne zcela dobrý spermiogram, může být projevem spousty chorob nebo příčin nebo vad. Ať už se jedná o zánětlivé záležitosti, vrozené záležitosti, přednádorové nebo i nádorové stavy. Čili než doporučit od stolu berte to, to a to, tak postupovat tím způsobem, možná sice trošku komplikovanějším, ale rozhodně více jdoucím k jádru věci, to znamená urologické alias andrologické vyšetření partnera, co může být i příčinou toho nedobrého spermiogramu. Jako gynekolog je specialista přes ženy, tak androlog, urolog je specialista přes muže. Čili začít v této ambulanci vyšetřením u specialisty a dle jeho doporučení po vyloučení i třeba závažných stavů pak teprve začít s vitamíny. Samozřejmě s těmi vitamíny možno začít teď, ale nezapomenout na to vyšetření, abychom případně nepřekryli jenom vitamínovou léčbou nějaký závažný stav a za čas, měsících nebo letech, se nám to velmi negativně nevymstilo. Preparátů pro muže je celá řada, nechci, aby to znělo jako reklama, čili nebudu doporučovat jeden konkrétní, byť ho mám v hlavě. V každé lékárně budou mít určitě několik preparátů pro muže, které jsou pro ně určeny, čili stačí se doptat, zeptat a vybrat si podle tvaru, barvy, velikosti, ceny, ten, který by byl akceptován pro vás. Ale začít nebo následně na vitaminovou léčbu pokračovat s urologickým či andrologickým vyšetřením.
zatím tam žádný dotaz nepřibyl. Pokud máte nějaký dotazy, tak neváhejte nám teďko napsat. Pan primář vám zodpoví určitě na cokoliv. Cokoliv budu vědět. Cokoliv bude vědět. Já se podívám ještě. Tady paní Lucie ještě. Ještě bych se ráda zeptala, zda se v současné situaci snížil počet vám dostupných případných dárkyní vajíček. Děkuji. Počet dárkyní se nesnížil, počet dárkyní plus minus je stejný. Teď jsou to v současné době čekající dárkyně, čili chápu otázku spíše tak, jestli myslíte, jestli stimulujeme méně dárkyní. Je tomu tak. Položil jsem si otázku, odpovím si sám. Počet stimulujících dárkyň je menší, abychom dodrželi bezpečnost jak pro pacientky, nebo přesně řečeno pro dárkyně při cestování, tak zároveň i pro náš personál. Čili počet stimulovaných dárkyň je omezen, utlumen, ale abychom zase mohli poskytnout péči příjemkyním těchto darovaných vajíček, které jsou v přípravě, a je tam nějaký zásadní důvod, proč neodsouvat léčbu příjemkyň, tak máme i malý počet stimulovaných a punktovaných dárkyň. Ale samozřejmě cílem je bezpečnost jak dárkyň, tak příjemkyň, tak personálu. Můžu, pane primáři, já to je takový, já tady musím se přiblížit kvůli mikrofonu, abyste mě slyšeli. To je takový moje téma hodně. My vlastně máme v současné době velkou databázi vlastně dárkyní, kde máme stovky vlastně kandidátek, který čekají, až se jim ozveme s tím, že mají zájem darovat. To jsou dárkyně, které máme již vyšetřené a připravené. Takže ve chvilku, kdy vlastně je žena, která se rozhodne pro tuto léčbu, tak a vybere si dárkyni z té naší databáze podle těch charakteristik, vzdělání a podobně, tak my samozřejmě dárkyni oslovujeme, pokud je zdravá, v pořádku a nebrání nic k tomu, tak stimulujeme a léčba je normálně standardně naplánovaná. Co se týče nových dárkyní, jak říkal pan primář, tak samozřejmě nové dárkyně se nám hlásí pořád, takže jediné, co jsme vlastně připustili ještě do toho programu, je, že řešíme tu aktuální situaci s tím covidem, aby bylo vše bezpečné, aby dárkyně byly v pořádku, aby byly zdraví, případně testovaný a podobně, aby jsme měli jistotu, že ta naše práce je na té nejvyšší úrovni. Ano. Já se podívám, jestli ještě nějaký dotaz na pana primáře. Tak pokud ještě máte zájem teďko na čas se na něco zeptat, co vás zajímá, tak pan primář je připravený. Jsme připraveni. Tak, paní Jana. Ano. Já ti to dám větší. Ano. Já to dám tady panu primářovi, aby to měl hezky vidět. Výborně, děkuji za zvětšení, ano. Takže, prosím vás ještě o zodpovězení jedné otázky. IVF jsme podstupovali s manželem se zamraženými spermiemi, jelikož manžel před 10 lety podstupoval chemoterapii a ozařování. Zjistilo se, že spermie už před léčbou nebyly úplně dobré. Zatím, a tady už nám ta otázka chybí dál, jestli se nám podaří načíst, ne v pořádku, jestli se. Zobrazit více. Zatím mám za sebou dvě. Tady. Jo, ano. Ne, tady. Zatím máme za sebou dva neúspěšné pokusy. Před 6 lety byl manžel na spermiogramu a bylo mu řečeno, že má v podstatě 0% spermií. Myslíte si, že je možné, aby se spermie po těchto dalších 6 letech obnovily? Doufám, že je dotaz srozumitelný. Ano, děkujeme Janě, dotaz je velmi hezky popsán. Je srozumitelný. Čili otázka je, co byla ta primární chemoterapie a ozařování, na kterou oblast. Myslím si, že po 6 letech zopakovat, rozumíme tomu dobře, ještě se na to podívám, před 6 lety byl na spermiogramu. Před 6 lety tam nebyly žádné spermie ve vyšetřovaném vzorku, ale jinými slovy, za zopakování spermiogramu po 6 letech, aktualizace, jaká je hodnota teď,
myslím, nevím, jak je to s hrazením pojišťovnou, jak by to bylo hrazeno pojištěnou, ale jako samoplátecky by se dalo zvládnout, si myslím, a zjistit, jaká je aktuální situace teď na jaře 2020 a podle toho se rozhodovat i dále. Těžko takhle říci po 6 letech předpovídat budoucnost, jaká bude po 6 letech. Začal bych s opakováním spermiogramu. A tady ještě máme otázku, děkuji. Máte zkušenost, prosím, zda po rozsáhlé operaci endometriózy je vyšší šance úspěšnosti IVF? Myslíte, že je vhodné zkoušet třeba 3 měsíce přirozeně a poté až IVF? Nebo je lepší hned po dokončení léčby Vizan podstoupit IVF? Mám za sebou 2 IVF před operací endometriózy. Otázka je srozumitelná, hezká, ale záleží, odvíjí se od toho, jaká byla ta operace, jaký byl rozsah té operace endometriózy. Zdali to bylo endometrióza na vaječnících, nebo endometrióza pánevní pobřišnice a vaječníky netknuté. Jaký je věk ženy? To je druhá další zásadní záležitost. Jestli preferovat to jít raději teď do cyklu IVF, abychom měli získali vajíčka, nebo léčit endometriózu. Čili rozumím té otázce, je to pochopitelná otázka a poměrně často se s ní setkáváme, ale na základě těchto informací se na ní nedá přesně odpovědět, protože největším rizikovým faktorem pro nás je věk ženy. A cílem je otěhotnět a případně pak řešit endometriózu. Ale to je příliš obecné stanovisko, než abychom několik měsíců, případně let, léčili endometriózu. Všichni budeme o několik měsíců starší, případně let, a ta šance nám pak může klesat. Čili odvíjí se to od rozsahu a uložení endometriózy, rozsahu operace, věku ženy, spermiogramu partnera. Kdyby spermiogram partnera nebyl optimální, můžeme případně léčbu endometriózy u pacientky využít k léčbě a zlepšení spermiogramu partnera. Čili je tam spousta věcí neznámých, které samozřejmě určují, kterou cestou se dáme. Čili konzultovat konkrétní případ se svým specialistou a vybrání optimálního postupu, který je vztažen na konkrétní pacientku, konkrétního partnera. Paní Lucie, jakými testy musí dárkyně vajíček projít předtím, než jsou zařazeny do vaší databáze? Já poprosím paní ředitelku na tu část procesní, já pak odpovím na tu část genetickou a infekčních chorob. Tak dárkyně k nám vlastně přichází, pokud splní takový základní kritéria, jako je středoškolské vzdělání, musí být zdravá, měla by být ve věku do 30 let, tak je zařazena do programu. A vlastně jsou jí provedeny laboratorní testy, které vám řekne pan primář, a pak se ještě vrátím k těm detailům. Ano, čili co se týče té platné legislativy, když budu vycházet ze zákona, tak dárkyně vajíček může být pouze ve věku 18 až 35 let. Nemůže být ani pod, ani nad dle zákona. Pacientky jsou vyšetřeny, dárkyně, potenciální dárkyně jsou vyšetřeny, mají rozhovor s genetikem, následně odběry na genetické vyšetření, to znamená karyotyp, to znamená, že mají genetickou vývaru 46XX, naprosto takto v pořádku, to znamená, že jsou geneticky ženy. Pak, že jsou negativní geneticky pro cystickou fibrózu, negativní pro spinální muskulární atrofii, že nejsou přenašečkami, a negativní pro přenašečství syndromu vrozené hluchoty. Následně tato vyšetření znova opět vyhodnotí genetik na základě prvního rozhovoru, na základě těchto výsledků, a schvaluje genetik tuto potenciální dárkyni, že je vhodná k darování vajíček. To je jeden z těch procesů. Dále při každém procesu před zařazením do darovací databáze jako dárkyně, tak i v průběhu každé stimulace pacientka musí být otestována na 4 pohlavně přenosné choroby, to znamená žloutenka typu B, žloutenka typu C, syfilis a HIV 1, 2. Čili to musí být při každém cyklu. Genetika, ta se dělá jednou na začátku, protože ta se nemění, to je celoživotní záležitost. Infekční choroby, pohlavně přenosné infekční choroby se kontrolují při každé stimulaci, než jsou vajíčka
vajíčka použita. To je k tomu procesu medicínskému, k tomu psychologicko-motivačnímu, řekne více paní ředitelka magistra Šilhavá. Paní se ptala hodně spíš na tu, na ty, že jo, medicínský testy, jinak samozřejmě my se snažíme s dárkyněmi být i ten primární psychologický rozhovor, zjišťujeme ten sociální status dárkyně, ty motivace k tomu darování. Většinou případů, vlastně 70% dárkyní jsou vysokoškolačky, zbytek to bývají většinou maminky na mateřské dovolené, které se rozhodnou vlastně darovat. Myslím si, že díky tomu těm velkým požadavkům, který ta klinika má, tak se do toho programu dostávají velmi slušné a kvalitní děvčata, které prostě pro nás znamenají velkou záchranu právě pro ty pacientky, kteří se na nás obracejí. Takže tohle je hodně na individuální rozhovor. Kdyby paní Lucie chtěla, může nám napsat na naši adresu IVF Unika, kterou najde na stránkách, jakékoliv dotazy. Tam je důležitý, že my vlastně pracujeme potom při tom výběru té dárkyně s tou příjemkyní, aby si byli co nejvíce podobní, aby vzájemně splňovali ty požadavky těch párů, který se jdou léčit. Snažíme se i charakteristiky sledovat u toho páru a u té dárkyně. Řekneme vám, jakou má ta dárkyně krevní skupinu, jaké má vzdělání, kolik je let, případně oči, vlasy, na co se vlastně zeptáte, aby jsme ale samozřejmě vždycky udrželi tu anonymitu toho dárce. Jo, většinou se snažíme i vybírat z několika dárkyní, aby, nechci říct, to sedlo na míru, ale aby to bylo v pořádku, aby se ta pacientka s ním cítila dobře, aby měla tu jistotu a důvěru v ten proces. Takže asi k tomu procesu to stačí. A když tak klidně paní Lucie napište, my vám rádi zodpovíme, nebo si o tom můžeme popovídat, jak s lékařem, tak třeba například i s naší psycholožkou a podobně, kdybyste se rozhodovala pro léčbu pomocí darovaných oocytů. Já ještě bych k tomu dodal, protože nevím, jestli je to myšleno jako dotaz potenciální příjemkyně darovaných vajíček nebo dotaz potenciální dárkyně vajíček. Čili byť samozřejmě ta vyšetření jsou stejná, ať se ptáte z toho či onoho úhlu pohledu, ale jestli více to cílit jako na dotaz, jako že se ptáte jako dárkyně nebo jako potenciální příjemkyně. Já už jsem to pochopila samozřejmě, že se paní ptá na dárkyni, ale pokud ne, tak se omlouvám, pokud by to byla žena, která by chtěla darovat vajíčka, tak se taky může ozvat, taky odpovíme. Já to chápu taky tak, takže proto se snažíme odpovědět na obě varianty. Paní Veronika se ptá, dobrý den, je mi 31 let, manželovi 32. Já jsem po vyšetření u gynekologa naprosto zdravá a vytváří se mi 10 a více vajíček. Manžel na spermiogram nedopadl, byl více jak 5x po každé stejně špatně. Užívá už hormony, které bohužel nezabírají. Byli jsme i na inseminaci, ale bohužel nevyšla a ani ta. Chystáme se na jejich, trošku z toho máme obavy. Myslíte, že nějaká šance, aby to dobře dopadlo? Hezký den a děkuji za odpověď. Já jsem optimistou na základě těchto informací, jestli můžeme ještě, protože tam bylo po vícero věcí. Ano, děkuji. Já jsem optimistou, 31 let věku ženy, to je velmi příznivá informace, protože a vajíčka se nám tvoří, čili to je, vypadá, že ta šance, nebo respektive ta ženská část problému, že je v pořádku, byť samozřejmě nevíme nic o kvalitě těch vajíček. My vidíme pouze folikuly, nikoli v konkrétní vajíčka. Počet a kvalitu vajíček nám řekne jako první embryolog poté, co u ženy provedeme punkci vaječníků a folikulární tekutinu předáme embryologovi a ten nám teprve řekne, kolik vajíček a jaké kvality jsme získali. Co se týká, to je ta část ženská, ale ta vypadá na základě této informace, že je v pořádku, že spíše bude ten problém na partnerově straně, užívá hormony, které bohužel nezabírají. Nevíme, jaký byl ten spermiogram, mladý muž 32 let, nevíme, jaký byl ten spermiogram, tím, že užívá hormony, předpokládám, že mu byly předepsány lékařem specialistou, tudíž, že je po vyšetření u specialisty androloga. Těm hormonům musíme dát trošku šanci, aby se zlepšil, aby měli možnost se projevit ten jejich léčebný účinek. Čili předpokládám, že byl vyšetřen specialistou urologem, andrologem a
teď jsme máme v plánu, rozumím-li dobře, IVE, to znamená, že se chystáme na stimulaci, odběr vajíček a oplození mezkumavce. Máme obavy, je to pochopitelné, kdo by se nebál, tak bych mu nevěřil nebo byl hal. Každé nové věci, neznámé věci, zvlášť v čase internetu, když se dá přečíst spousta věcí, rozumím tomu, že člověk má obavy z neznámého. Myslíte, že je nějaká šance, aby to dobře dopadlo? Ano, protože některé metody k oplození vajíčka spermiemi partnera byly právě vyvinuty pro to, aby se pomohlo spermím, které nejsou v celo optimálním počtu, kvalitě, ve smyslu pohyblivosti nebo tvaru, ať je to ta metoda ICSI, vpíchnutí spermie do vajíčka, selekce spermí v magnetickém poli, metoda MAX a podobně. Čili zcela zásadně si zvyšujeme šanci na úspěch s tím, když půjdeme do metody IVF, kde z velkých statistických dat stimulace žen u věku do 35 let, u 35 let při normálním spermiogramu, ta šance na úspěch je kolem 45-48%. Tady doposud ten spermiogram optimální nebyl, tak i když si tu trošku tu šanci snížíme, tak stále je poměrně vysoká a vyšší než šance na otěhotnění v přirozeném styku, kde je to kolem 16 až 18% při normálním spermiogramu. U ženy do věku 35 let při té inseminaci se udává 6 až 8, někdy 10% u ženy do 35 let a normální spermiogramu. Takže snad jsem odpověděl. Paní Lucie se ptá, vážený pane doktore, z jakého důvodu doporučujete zavést primárně pouze jedno embryo? Děkuji a hezký smajlík. Cílem, ano, krátká odpověď na takhle hezkou otázku. Cílem je vyřešit jeden problém. To znamená to, že se nedaří otěhotnět a nezadělat si na další, respektive ve smyslu, že dvojčata jsou samo o sobě rizikové těhotenství, čili v krátkosti vyřešit jedno a zároveň nezadělat si na další, protože je člověk a žena je biologicky předurčena k vývoji a děloha ženy k vývoji jednoho plodu. Už i dvojčata spontánně vznikla, jsou svým způsobem, nemyslím ve zlém, oproti dvojčatům spontánně vzniklým, chyba přírody. Čili těhotenství, dvojčetné těhotenství je samo o sobě rizikové, je tam vyšší riziko potratu, předčasných porodů, vyšší riziko těhotenské cukrovky, preeklampsie, těhotenského vysokého tlaku. V České republice tuším 85 až 90% končí císařským řezem, to znamená operací středního rozsahu. Čili je tam spousta faktorů, pro které doporučujeme transfer pouze jednoho embrya. Pokud není kontraindikace, ve vzácných případech po dohodě s párem transferujeme i dvě, ale cílem je preferovat jedno embryo, abychom měli jednočetné těhotenství. Paní Jana se ptá, prosím vás, když máme ještě zamražené dvě embrya, která jsou o stupeň nižší než morula a ty spermie manžela nebyly dobré, doporučoval byste před zavedením udělat genetiku zaváděného embryka? Je to velmi ošidné, je to spíš otázka pro genetika, vyhodnocení rodokmenu ženy, rodokmenu muže. Příčina spermií, že nebyly dobré spermie, je velmi ošidná. My můžeme mít muže s výborným spermiogramem, ale to nám hodnotí pouze ty základní parametry, koncentraci, pohyblivost tvar, vůbec nic nám to neříká o konkrétní genetické informace uložené v deoxyribonukleové kyselině, která ta spermie přináší do vajíčka. Čili bylo by to na širší rozhovor indikaci s genetikem a genetické vyšetření jakékoliv se může provádět pouze po indikaci genetika nebo souhlasu genetika. Teď nemyslím vyšetření trombofilních mutací u ženy. Ale tam by tomu předcházela naprosto správně a rozumně probrání situace s genetikem, vyhodnocení přínosů, rizik, co od toho očekáváme, čili na základě těchto informací se nedá blíže odpovědět, spíš je to opravdu na individuální konzultaci s genetikem, aby vyhodnotil pozitiva, negativa, přínos očekávaný, abychom nebyli zklamáni. Další otázka. Mohu ještě jeden dotaz, jaký máte názor na funkční testy spermií? Děláte je na vaší klinice, mám na mysli hlavně pokusné promití spermií, test fragmentace, DNA, imunobeat test. Část těchto testů děláme, ale jsou to pouze, a opět upřesním,
indikace nebo respektive vyšetření, která nám říkají něco o těch biofyzikálních vlastnostech spermí, případně o rozlomení DNA, fragmentaci DNA, ale neříkají nám to nic o té konkrétní spermii, která nám oplodňuje to jedno konkrétní vajíčko při tom oplození. Jinými slovy, spermie, které vyšetřujeme z ejakulátu, tak už nejsou používány k tomu vlastnímu oplození toho vajíčka. Čili my máme vyšetřenou nějakou spermii na její fragmentaci k nějakému datu a k tomu vlastnímu léčebnému cyklu, přesně řečeno k té fertilizaci. Oplozování vajíček dochází úplně někdy jindy s úplně jinou spermií. Čili může nám to něco říci viz DNA fragmentace spermií o tom, jestli se rozhodujeme o spermích, použití spermií dárce nebo spermií partnera, a může nám to v tom rozhodování pomoci nebo tomu páru. Pokud je pár rozhodnut, že chtějí jenom a pouze svoje spermie, nedokážeme zlepšit kvalitu DNA nebo respektive zase poskládat tu DNA zpátky. Čili je to vyšetření, které nám může něco říci, ale konkrétní spermie, kterou oplozujeme, může být úplně jiná a její genetická informace jiná než tě, které jsme vyšetřili. Čili část děláme, část neděláme. Tak zatím tady nemáme žádný dotaz. Já bych jenom ještě ráda na závěr, protože už se budeme chýlit ke konci, řekla, že teda naše klinika Unika je teď otevřená i pro vaše dotazy a konzultace, když budete chtít přijít k nám, jak k nám do Prahy za panem primářem, tak i do Brna za kolegy do Brna. Určitě se neváhejte na cokoliv ptát, psát nám. Jsme vlastně 24 hodin pořád na e-mailech a s pacientami pracujeme dále a konzultace můžeme provádět i osobně, samozřejmě v rouškách. Už jsme si zvykli, já už mám roušku s čápama, aby přinesla všem našim pacientkám štěstí, dostala jsem ji od pacientky, tak bych chtěla říct, že jsme otevřený a připravený a těšíme se na vás a budeme rádi, pokud vám pomůžeme k vašemu vytouženému děťátku. A nezapomínejme ještě na čase karantény, když má spousta partnerů home office a partneři jsou doma, partneři jsou též doma, využít naprosto přirozeným aktivitám, které tady platí po staletí. To je též důležité. Ještě tady, pane primáře, máme jednu otázku ještě od paní Jany. Tak já to ještě panu primáři zvětším, aby paní Jana dostala odpověď. A ještě jedna otázka. Jaké je nějaké minimální množství spermií, se kterým se vůbec dá u umělého oplodnění pracovat? Moc vám děkuji. Minimální množství spermií, když to hodně zkrátím, stačí jedna spermie ve správný čas na správné místě u toho správného vajíčka. Takže pokud naši embryologové dokážou najít určité množství spermií, může být i velmi malé, tak s tím dokážou pracovat. Otázka ale stojí, že to není jenom o tom počtu, protože když je ten počet menší, může to být projevem nějakých dalších potíží a ty spermie nemusí být i kvalitní, přesněji řečeno, nemusí být i kvalitní a dobrá ta genetická informace, kterou ty spermie přinášejí. Čili, abych to upřesnil, je to pouze jeden z mnoha faktorů, malý počet, jeden ze tří faktorů biofyzikálních koncentrace. Ale jak už jsem říkal v předchozích odpovědích, neříká nám to nic o té genetické konkrétní informace, co ta spermie v sobě, nebo co ty spermie, i když je jich málo, v sobě nesou. Takže takto. A nesoudíme z jednoho spermiogramu, pokud partnerovi se nezadařilo jeden spermiogram zopakovat za nějaký čas, nejméně 6, lépe 8 týdnů, nechat proběhnout cyklus, aby se ta množina spermií mohla obnovit a dívali jsme se na jinou startovní skupinu. Tak jo. Tak já se pomalu rozloučím. Ještě mě napadla jedna taková věc, pokud jste daleka, museli byste k nám jít s vlakem, třeba nemáte auto nebo cokoliv, tak samozřejmě, nebo se i bojíte teď jít s hromadnou dopravou, tak není problém naplánovat jakoukoliv konzultaci vlastně pomocí Skypeu. Jsme hodně zvyklí a děláme to denně. Pan primář má několik Skypeů, takže se ozývejte k nám do Prahy nebo do Brna, záleží, co je vám blíž a jsme otevřeni pro vás. Jsme otevřený pro vás jak dveře, tak i Skypeově i jinými multimédii. Má to jednu nevýhodu, že odroužím roušku na Skypeu a uvidíte moji neoholenou tvář.
A ještě paní Jana nám tady píše, že nám přeje hodně zdravíčka, tak my samozřejmě děkujeme, přejeme hodně zdravíčka a přejeme nám všem hodně dětí a moc se na vás tady těšíme s panem primářem a s naším týmem a buďte nám věrní a sledujte ty naše videa, kde se snažíme vám i my něco přinést. Věřím, že vás budeme moc pozvat na další lekce jógy, na lekce vaření, kde vlastně se budeme bavit i o jídle, který je vhodný před tím, než se snažíte otěhotnět a na další jiný témata, medicínský s lékaři a podobně. Ano, těšíme se na vás a nezapomeňte na starý přirozený proces v čase karantény. Děkujeme vám. Naschledanou. Naschledanou.